říci, že tak, název dobře. Vystoupení je únavná. Únavná přednáška, únavné čekání na únavnou přednášku, ne. A obor únava a lomová mechanika, aha, to pramení odsud, to asi je nějaký speciální vědní obor. Už ho tady máme. Jan Klusák, dobrý den. Dobrý den. No a vy jste na sebe prozradil, že rád fotografujete, zpíváte a vašimi koníčky jsou stolní tenis, příroda, máte 3 děti, které vybarvovaly obrázky pro vaše vystoupení. Já doufám, že teda to není text vaší přednášky, co tady máte teďka. Samozřejmě polovina jsou ty obrázky, polovina je ten text. Mně se líbí, že jste zapojil celou rodinu a máte tady ty svoje děti, jsou tady v publiku. Dvě tady jsou. Zdravíme. Jo, tak tamhle máme malé vybarvovače. Tak popřejte, držte teďko tátovi palce, jo, a jdeme na to. Zlomte vás. Tak vážení přátelé, tato přednáška, jak vidíte, bude velmi únavná, protože než se tímto prokoušeme, tak to bude chvilku trvat. Tak, ale popravdě chci mluvit spíše o únavě, ne naší, ale únavě materiálu. Co to je? To se třeba dozvíte z novin, že letadlo spadlo v důsledku porušení při únavě materiálu. A říkáte si, co pak se ten hliník může unavit? No tak, může. Jak to? Ono, už za císaře pána se říkávalo, tak dlouho se chodí se čbánem pro vodu, až se ucho utrhne. Těžko si, kdo z nás představí, že by se to ucho mohlo utrhnout už při prvním naplnění a vypití toho čbánu. Nicméně, když ten čbán naplníme a vypijeme mnohokrát, potom může dojít k únavě. To je něco jiného. K únavě materiálu jsem myslel. K únavě materiálu a ucho se utrhne. Tak, naštěstí stará česká přísloví se únavou materiálu zabývají ještě detailněji. Tak to si vezmeme třeba z mnoho psů zajícova smrt. A nebo tichá voda břehy mele. Tak, jak vidíte, tady už do toho vchází nějaké fyzikální jevy. A nebo úplně nejkrásněji české přísloví, stokrát nic umořilo vola. Tak, tady už vidíte, že toto je vlastně takový první matematický popis procesu únavy materiálu a nás, kteří tu únavu materiálu různých studujeme, tak nás zajímá, kolikrát, jestli stokrát, tisíckrát nebo milionkrát máme to nic na vola aplikovat, anebo naopak, jak veliké to nic musí být, abychom vola umořili, anebo naopak neumořili. No, nevím, jestli jsem to vysvětlil úplně přesně, ale doufám, že po dnešku už si budete pamatovat, že únava materiálu je porušení, které je vyvolané malým, ale mnohokrát za sebou opakovaným zatížením. No, a k čemu to vlastně celé je? Tak třeba k tomu, aby konstruktéři dokázali navrhnout ten žbán tak, aby vám vydržel o něco déle než jenom po dobu zárušní lhuty, nebo abyste věděli, že kulatá okénka v letadlech a v tramvajích jsou ne proto, aby to bylo pěkné, ale proto, aby se z těch rohů okýnek nešířily trhliny, aby tam nevznikalo porušení, anebo aby až budete unavení po takové přednášce, že už vás ani nohy neunesou, tak si můžete vzít oplateček a jedním ladným pohybem, využijete-li těch zoubků na okraji obalu, porušíte jak obal, tak celou únavovou přednášku. Kde začít sporoty? Já bych začal. Vy jste doktora? Ne, již po. Po a kde jste vystudoval? Doktorské studium jsem dělal na VUT v Brně ve spolupráci s Ústavem fyziky materiálu, nebo obráceně, spíš na Ústavu fyziky materiálu ve spolupráci. Víte, jedna věc mě ale zarazila, to byl hezký úvod, ale přece jenom bych býval rád tam slyšel nějaké vaše výsledky, třeba vašeho výzkumu, na čem, na jakém materiálu a jakou třeba tou základní metodou to zkoumáte a co se snažíte udělat pro to konkrétně v tom vašem případě, aby teda ten únavový efekt nebyl tak velký, nebo prostě to, co děláte vy, tohle to byl jenom úvod k tomu. Ano, tohle to bylo takové představení toho oboru, únava a lomová mechanika.
Já se konkrétně zabývám spíše tou lomovou mechanikou, čímž ta přednáška končila. To jsou ty zoubky třeba na okraji toho obalu, nebo tam je třeba chceme, ale v některých konstrukcích jsou zoubky nebo nějaké tvarové, řekněme, nespojitosti, které tam musí být z konstrukčního hlediska, ale není dobré, aby se z nich šířily trhliny, aby tam vznikalo porušení. A to, co je mou činností, tak je vlastně vývoj metod analyticko-numerických, takových, které dokážou predikovat, předpovědět podmínky porušení v těchto slabých místech konstrukcí. A pracujete na nějakém konkrétním materiálu? Ne, je to pro obecné materiály, musí mít jenom nějaké předpokládané chování, řekněme, nějaké elastické, lineárně elastické, nebo takové. Děkuji. Prosím. Já můžu jenom víceméně opakovat stejný, jakoby, spíše to není otázka, ale poznámku, že jako vynikající výkon, bavilo mě, opravdu hezky to bylo, promyšlení to bylo, ale chybilo mi trošku vlastně více informace o váše příděl, váš přínos k tomu vědeckému oboru. Jako jsem jako čekal, že třeba něco se dozvíme o jak ty, já nevím, ty elektromagnetické síly, které držej ty věci pohromadě, jsou porušeny, nebo design, jaký nový materiál, váš nový materiál, který umožňuje lehčí nebo roztrhání, něco takového. Takže trošku mi tam chybělo, ale zároveň bylo to velmi jakoby, zábavný. Děkuji. S našimi činiteli si pamatuju, že se dost často rozbíjela letadla. Co všechno přispívá k tomu, aby se takový materiál, ze kterého je letadlo vyrobeno, unavil? A jak se to pozná? Jak poznají odborníci, jako jste vy třeba, že už to letadlo není úplně v pořádku? Tak ta první věc, která přispěje k tomu porušení letadla, tak je vlastně ten návrh toho letadla. Jsou tam některá místa, která jsou náchylná pro to porušení a my právě pomocí těch numericko-analytických modelů se snažíme tato místa odhalit ještě předtím, než to letadlo, řekněme, vzlétne. Tak to je ta první věc, která to ovlivňuje. A potom způsob zatížení toho letadla. Že? Jestli to letadlo letí například jednu dlouhou trasu, anebo přelítává mezi dvěma blízkými městy, tak to potom je pro to letadlo jistě náročnější, než když 12 hodin plachtí někde ve vzduchu, tak to není tak. A jak se pozná ta únava materiálu? Pozná se to tak, jsou na to odborníci, každé tady to místo slabé nebo kritické v těch letadlech nebo jiných konstrukcích, tak je podrobováno nějakým revizním kontrolám a jsou na to metody, buď to akustické, poznáte sama doma, když poklepete na talíř a on nezní, že asi nebude s ním něco v pořádku. Metody potom všelijakých nástřiků, kde trhlina, ačkoliv třeba není vidět, tak se do toho vpije nějaká látka, potom při nástřiku druhé látky ta látka vyleze jenom z těch míst, kde je trhlina, se zobrazí, anebo potom to můžou být další složitější metody, konče třeba elektronovou mikroskopii, která potom už zkoumá ty konkrétní prasklé součásti a zkoumá za jakých podmínek, jakým zatížením, při každém cyklu, při každém tom nic, co tam proběhlo, okolik ta trhlinka polezla. A to nemůžete vzít letadlo pod mikroskop, tak jak se to dělá, to nějak... To, co se bere pod mikroskop, tak už je většinou ten průšvih, kdy už to praskne a to už nám tam přinesou třeba nějaké to kolo té turbíny, kde jim kousek toho kola chybí. A diví se, proč to nebyli schopni odhalit dříve. No tak potom už se tyhle z ty kousky dávají i pod mikroskop. No. Jinak celé letadlo, jak jste naznačila, je právě velmi drahá věc, ten vývoj je drahý a otestovat to letadlo jenom tak, abychom ho pustili do vzduchu a nechali spadnout nebo čekali, jestli spadne nebo nespadne, to je opravdu velmi drahé. Proto jsou důležité tady tyto metody, řekněme, které lze provozovat v kancelářích, lze to nasimulovat v těch počítačích a co nejlepší vlastně spolehlivosti předpovědět, kdy by k tomu porušení mohlo dojít a kdy jsme ještě na bezpečné straně. Děkuji.
Tak naším třetím soutěžícím je Jan Klusák. Tak dobrý večer. Vaše vystoupení má název Kterak babička vzorec vymyslela. No a je to, tady se říká, že my víme, že jste expert na únavu materiálů. Mě by teda zajímalo, jak to souvisí s babičkou, protože já si jako unavený materiál třeba dám už teď a jak to je? Na to máte ještě dost času, myslím si. Ani tak babička nebyla unavená, když mě radila s tím vzorcem. Babička? Tak zlomte vás, jeviště je vaše a babičky. Děkuji. Počkejte ještě, já tady mám kliku. To je klika od šatny a ta mi zůstala v ruce a tak já nevím, jestli vás taky naštve, když vám zůstane něco v ruce, třeba kus rychlovarné konvice, že třeba, tak máte teda štěstí, protože na poruchy v konstrukcích já jsem odborník. Tak třeba ta rychlovarná konvice, to už i moje babička by vám řekla, že tak dlouho se chodí se žbánem provodu, až se ucho utrhne. Jenomže čekat na to, až se ucho utrhne, to za prvé trvá docela dlouho a za druhé, metoda pokus omyl je docela drahá. No a tak já bych vám chtěl dneska ukázat, jak my dokážeme už předem zjistit, co taková klika, džbán nebo jiná libovolná součást vydrží. Tak nejprve ty materiály, ze kterých je ta součást vyrobena, my testujeme na takových trhacích strojích a na jednoduchých vzorcích s trhlinou. Potom tu součást libovolně složitou dokážeme v počítači namodelovat a zjistit, jak jsou zatížené. Zjistíme tam kritická místa, kde asi dojde k poruše. To jsou tady ta červená místa. Ale stále je tu problém, jak ta materiálová data naměřená na jednoduchých vzorcích přenést na ta složitá tělesa. A proto my jsme zkoumali a zkoumáme, co mají ta místa s trhlinou a ta nebezpečná místa společného nebo podobného. To mohou být různé fyzikální veličiny, například nějaké otevírací napětí, které rozevírá tu trhlinu a stejně tak rozevírá to nebezpečné místo a způsobí vznik trhliny, tedy poruchy, v tom složitém tělese. No a jak to vypočítat? Tak už i moje babička mi si s tím lámala hlavu a radila mi, však tam napiš, že stokrát nic umořilo vola. Akorát mi zapomněla říct, jak veliký to nic musí být. No, takže ten vzorec trošku upravíme. Nejprve tam přidáme nějakou lomovou charakteristiku naměřenou v laboratoři, přidáme tvarové funkce té trhliny, do jmenovatele přidáme, připleskneme takovéhle pěkné funkce tvarové toho nebezpečného místa. Z toho numerického modelu tam přidáme charakter zatížení, no tady to potrhneme, přidáme nějaké horní indexy, no a babička najednou povídá, člověče, Jeníku, teď už je to vzorec jako, ano babi, vzorec jako Brno. Tak hovězí dobytek, teď můžeme na obou stranách rovnice zkrátit a dostáváme nádhernou rovnici pro to, co ta součást vlastně vydrží, když se poruší. No a pokud to skutečné zatížení je menší než toto kritické, tak to máme kliku. Tak já jsem z toho jelen, tak poprosím odbornou poradu. Už jste něco babičce spravil? Babička je ráda, že mě má a jsem jí tam pospravoval naštěstí hodně. Moje druhé povolání je kutil. Odkud jste? Z jaké školy? Z Brna. To jsem poznal. To mi nedošlo. Jsem z Brněnského ústavu fyziky materiálu Akademie věd. Ano. A jste doktorandem? Nebo už mám obhájeno. Obhájeno.
No a teď, jak teda jsme na tom, řekněme, s těmi vzorci a s celou tohletou technologií převést nějaký typ trhliny právě na ta namáhaná místa ve srovnání třeba i s jinými pracovišti? Máte v tom nějaké originální publikace, které skutečně jsou citovány? Nebo ano, jako jednak samozřejmě každý ten vzorec platí pro nějaký typ toho nebezpečného místa a v mnoha typech těch poruch vlastně, kde může ta porucha vzniknout, tak v mnoha těchto případech máme skutečně špičkové publikace a světově srovnatelné, jako myslím si, že to hodně i citováno. Tak a teď vy teda v principu nebo v podstatě vaší práce je to, že korelujete výsledky experimentu tady na té levé straně s nějakými teoretickými modelovými výpočty, které potom aplikujete na takové ty složité struktury? No, de facto hledáme vlastně to, co mají skutečně společného s těmi trhlinami. Pro trhliny je to docela dobře známo a pomocí nějakých dalších bočních kroků, těch veličin, odvozujeme analytické vztahy, na základě nichž skutečně určíme napětí nebo zatížení, kdy tam vznikne ta trhlina. A musí tedy být ta porucha něčím podobná té trhlině. Takže tyhle jsou to v zásadě analytické vztahy, ale vstupují do toho samozřejmě výsledky z počítačových numerických řešení. Takže jsou to takové semi-analytické vztahy. Děkuju. A zabýváte se především známé tradiční jakoby, materiály, ocel a podobné, anebo i jdete do světa jako nové materiály, jako třeba možná jsou ty aerogely, o kterých jsme teďka slyšeli, neboli vláken, takový zvláštní vláken, nebo já nevím, grafín, nový vláken z grafínu. Ano, tak původně je to, nebo závisí to na typu té poruchy, funguje to na kovech, na keramikách, na polymerech, které jsou buď křehké, nebo se chovají nějakým základním předpokládaným způsobem, ale velké uplatnění to má skutečně na kompozitní materiály, kde vždycky, jakmile je rozhraní mezi jedním a druhým materiálem, může to být to grafitové vlákno a matrice, v níž je uloženo, tak tam většinou vznikne ta porucha. A když je tam skoková změna materiálu, tak to je právě velmi podobné té trhlině a to nás zajímá. Takže tím se skutečně zabýváme docela detailně. A jinak výtečné prezentace, jako bavil jste mi od prvního slova, jsem chtěl, a ne kvůli, jak je vaše krásný přízvuk, ale jako i tím jak jste jako projevoval, jako mysleli, jak jste i jakoby přizpůsobil jako s tou klikou jako dnešního večera a jako mi se líbilo velice. Tak, pan ministr. No, já bych měl otázek spousty, ale a zase nechci zdržovat, ale chtěl jsem se teda zeptat ohledně toho vzorce, protože jsem se setkal ve fyzice s mnoha vzorci, ale tak chápu to správně, že na základě vašeho výzkumu umíte vyvinout takové vzorce, že pak když dostanete novou nějakou součástku, kterou máte testovat, tak dokážete jakoby spočítat předem, jak se bude chovat, jako takhle? Dá se to tak říct, protože inženýři dokáží namodelovat na počítači pomocí těch speciálních programů de facto cokoliv, jakkoliv složité součásti. Dostanou, vypadnou jim z toho takovéto pěkné duhové obrázky, jo. Ale většinou potom nevědí, co s těmi obrázky dál. A chybí jim ten konečný krok, aby teda zjistili, kdy tam ta porucha vznikne. Jo. Profesore? Já se jenom divím, že pan Myšička se nezeptal, odkud jste jim urval tu kliku, aby se tím mohli nechat no, tady v divadle opravit. Já totiž vím, že v divadle tyhle kliky už nemáme. Tak mi bylo jasný, že to je trik na nás, na diváky. Tak je výpadboj. Tak je to všechno? Všechno určitě. Tak my děkujeme. Děkujeme.